What's your perception of God? Jak se vidíváte na Boha? Demons. Na démony. Angels. Na anděla. Even the devil. Na ďábla samotného. Stay tuned as I explain about these characters through the Word of God. Zůstaňte s námi, tak jak budu vyučovat o těchto osobách podle Božího slova. Welcome to the Voice of Jesus. Vítejte u Ježíšova hlasu. We have a new program starting today. Dnes začínáme novou sérii programu. Called The Reality of God. Která se nazývá Skutečnost Boží. The Devil. Ďáblova. Angels and Demons. Andělů a démonů. You know, most people, if you ask them, well, how would you describe God? Mnoho lidí, když se jich zeptáte, jak byste popsali Boha? Well, a lot of people, for example, they think of this God as this old grandfather with a stick sitting in heaven somewhere. Mnozí z nich si představují koncept Boha jako nějakého staříka, kdesi na nebesích, který má dlouhou pořádnou hůl. You know, I was on the street doing some evangelistic work the other week, and I asked this lady about, does she believe in God? Minulý týden zrovna jsme evangelizovali na ulici a jedné paní starší jsem se ptal, jestli věří v Boha. And she was not sure. A ona si nebyla tak úplně jistá. For the simple reason she's had this perception of being God, this ugly person who's causing all the wars and the famines and the crisis in this world. Protože její vnímání Boha, její pohled na Boha byl jako na někoho, kdo je vlastně v jádru zlý nebo zlomyslný, který způsobuje všechno zlo, které na tomto světě, všechno trápení, utrpení, války, bolesti a tak dále. And a lot of people have that perception today. A mnozí lidé stále dnes Boha takto vnímají. So today I want to go in the Word of God and I want to explain you about God's character and God's nature. A tak dnes bych chtěla, abychom šli do Božího slova a podívali se na Boží přirozenost, na Boží charakter. Number one, God is eternal. Za prvé, Bůh je věčný. God is love. Bůh je láska. And God is real. A Bůh je skutečný. When God came into my life, he made it so real. Když Bůh vešel do mého života, vstoupil a stal se pro mě naprostou skutečností. And you see, God wants to make himself real today to people. A Bůh se chce zjevit jako Bůh, který je skutečný mnohým dnes. He wants to really show who he is. On chce ukázat, kým skutečně je. Not the one who's causing all this disaster around the world. A že není tím, kdo způsobuje všechna neštěstí a pohromy na tomto světě. That's the devil and man who does that. Protože to je lidské a ďáblovo dílo. So let's go straight into the Word of God. A tak půjdeme rovnou do Božího slova. And we're going to go to 1 John. Půjdeme do prvního listu Janova. Chapter 4. Do 4. kapitoly. Verse 7. A 7. verše. And it says he, beloved. Milovaní. Now this is the same John who wrote the Gospel of John. A toto je Jan, který napsal také Janovo evangelium. And he's, you can see some comparisons in his talk here in the epistles and is in the Gospel. A vidíte podobný způsob vyjadřování, jak v tomto dopise, tak patrný způsob najdete i v Evangeliu Janově. So now he's talking to his fellow saints, beloved. A tak on tady adresuje, hovoří ke svým spolumilovaným, ke svým bratřím, milovaním. Let us love one another. Milovaní, milujeme se navzájem. If you're a brother and sister in Christ, you need to love one another. Jsme-li bratři a sestry v Kristu, pak se máme milovat navzájem. And it says here, for God, for the love... Sorry, for love is of God. Nebo láska je z Boha. So I'm saying that God is love. Bůh je láska. You know, on my grandmother's tomb here in Czech. Na hrobu mojí babičky tady v České republice. It says there, where there is God, sorry, where there is love, there is God. Ona tam má napsáno, nebo vyryto, kde je láska, tam je Bůh. And that's exactly it. A ono to tak opravdu je. Because God is love. Bůh je láska. And everyone who loves is born of God and knows God. A každý, kdo miluje, se z Boha narodil a Boha zná. Now what is he talking about? He's talking about the new birth. O čem to tady mluví? O novém narození. See, that's why Jesus said in John 3, you must be born again. Proto Ježíš v evangeliu řekl, musíte se znovu narodit. So when you're born again, you know God. A tak když se znovu narodíte, Boha poznáte. And because you know God, then you have his love.
A protože ho poznáte, poznáváte, přijímáte také jeho lásku. And it all talks about that in Romans chapter 5, verse 5. A to ten, o tom najdeme napsáno v Římanům v 5. kapitole v 5. verši. For God loved us that he poured out his spirit, his love into our hearts by his spirit. To, že Bůh nás miloval a tak skrze svého ducha do našeho ducha vylil svou lásku. So the moment you became born again, you became a Christian, a believer in Jesus Christ, you have God's love. A tak v ten moment, kdy jsme uvěřili, kdy jsme se stali věřícími, kdy jsme přijali Pána Ježíše Krista, kdy jsme byli spaseni, přijali jsme také Boží lásku. And it's an unconditional kind of love. A lásku, která je bezpodmínečná. There's four kinds of love. Máme čtyři, nebo rozeznáváme čtyři druhy lásky. You got the agape, which is the God kind of love. Lásku agape, to je Boží láska. You got philos. Lásku, kterou nazýváme philos. Which is more like a friendly love. To je ta láska, nebo pouto přátelská. Then you got storge. Pak je druh lásky, kterou nazýváme storge. A láska rodina. And the last one is eros. A ta poslední potom láska eros. Which meaning is a very physical kind of love. To je prostě ta tělesná láska. But I'm talking about God's kind of love today. Ale ta láska, kterou, o které dnes mluvíme, která je tu popsána, to je ta Boží láska agape. And it says here in verse 8. A osmý verš říká. It says here, who does not have love does not know God, for God is love. Kdo nemiluje, nepoznal Boha, protože Bůh je láska. So in other words, knowing God, or rather knowing God's love, is by knowing him first. A tak, ale abychom mohli poznat Boží lásku, nejprve musíme poznat jeho samotného. And what he does, he changes our heart. A on potom mění naše srdce. And I believe there's a lot of people out there who needs a heart change. A já věřím, že je mnoho lidí, kteří potřebují proměnu srdce. And the one who can do that is the Lord Jesus Christ. A jediný, kdo to dokáže, je Pán Ježíš Kristus. And he does it by touching our hearts through his love. A proměňuje nás tak, že se svou láskou dotýká našich srdcí. Now, does everybody receive this love? Přijímá každý tuto lásku? No, they don't. Ne. It's a matter of invitation. Všechno i toto přijetí závisí na našem pozvání. You see, love is an action. Láska je skutek. And God showed his love through his son. A Bůh svou lásku prokázal skrze svého syna. To send him on a cross. Když jej poslal na kříž. That's why the cross is so important. A proto je kříž tak důležitý. Because it's the crossroads of our lives where we meet God. Protože to je křižovatka našich životů, místo, kde se setkáváme s Bohem. And it says here in verse 9, it says here, In this the love of God was manifested towards us, that God sent his only begotten Son into the world, that we might live through him. V tom se ukázala Boží láska k nám, že Bůh na svět poslal svého syna toho jediného, abychom skrze něho měli život. 9. verš. That's John 3:16, isn't it? A to je Jan 3:16. For God so loved the world. Neboť Bůh tak miloval svět. That he gave his only begotten Son. Že dal svého jediného syna. That he who should believe in him shall not perish, but have everlasting life. Aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. So what's the thing that's giving us the eternal life? A tak co je to, co nám dává věčný život? The love of God. Boží láska. Through Jesus Christ. Skrze Ježíše Krista. What he did for us on the cross. A to, co pro nás vykonal na kříži. And let's have a look a little about this love. Let's go to Romans chapter 8. Pojďme do Římanům 8. kapitoly. And let's go to verse 35. Do 35. verše. It says, who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress, persecution or famine or nakedness or peril or sword? Kdo nás odloučí od Kristovy lásky? Soužení nebo úzkost, pronásledování nebo hlad, nahota, nebezpečí nebo meč? For it is written, for your sake we are killed all day long, we are accounted as sheep for the slaughter. Jak je psáno, celý den jsme pro tebe vydáváni na smrt, pokládají nás za ovce určené na porážku. Now you got to remember the early Christians, they suffered a lot of persecution. A když si uvědomíte, jak velké pronásledování a útlak zažívali první křesťané. And still today, as you can see in the Middle East, people are suffering for their faith. A stejné pronásledování nebo stejný druh pronásledování nacházíme i dnes. Stačí se podívat na Střední východ. And they're being beheaded for their faith. A lidi, kteří jsou vražděni pro svou víru. But it says here, nothing will separate them from the love of Christ. Ale tento verš říká, že nás nic neoddělí od lásky Boží. And this is the reason why in verse 37. A 37. verš. Yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us. V tom všem dokonale vítězíme skrze toho, který si nás zamiloval. You see, God is eternal, his love is eternal. Bůh je věčný, stejně tak jeho láska je věčná. And it's the love that keeps us going. A je to jeho láska, která nám dává jít dál.
And no matter what happens on this earth, God's love will always prevail. It will never fail. A bez ohledu na to, co se děje tady na této zemi, Boží láska vždycky vytrvá. Boží láska nesklame. That's why it says in 1 Corinthians 13, it says love believes, love endures, proto, love hopes. Když se podíváte do 1. Korinským 13. kapitoly, kde se hovoří o lásce, tam je napsané láska věří, láska vytrvá, láska doufá. Love never fails. Láska nikdy nekončí nebo láska nikdy nesklame. In other words, it's saying that love will never quit. Boží láska nebo láska to nikdy nevzdá. The love of God will never quit on you. Boží láska to s vámi nikdy nevzdá. And it says in verse 38, it says, "For I am persuaded that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, or any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord." 38. a 39. verš, 39. verš. Jsem přesvědčen, že ani smrt, ani život, ani andělé, ani mocnosti, ani přítomnost, ani budoucnost, ani moci, ani výšina, ani hlubina, ani žádné jiné stvoření nás nebude moci odloučit od Boží lásky, která je v Kristu Ježíši, našem Pánu. Think of that. Přemýšlejte nad tím. God is here to stay. Bůh je tu a zůstává. The moment you've invited him into your heart to be your Lord and Savior, his love resides. V tom okamžiku, kdy jste ho přijali do svého života, kdy jste jej prohlásili za svého Pána a Spasitele, přišla jeho láska, která přebývá a zůstává. That's the true reality of God's nature. A to je ta pravá, skutečná Boží přirozenost. Pure unconditional love. Čistá, bezpodmínečná láska. You know, you might give up on God, but he'll never give up on you. Možná, že vy jste to s Bohem vzdali, ale on to s váma nikdy nevzdává. Yeah, I'm just thinking of that verse now in Galatians chapter 2. Let's go to Galatians chapter 2. A když se podíváme do Galackým, do druhé kapitoly. And verse 20. 20. verš. It says here that if I've been crucified with Christ, it is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. A budeme číst od poloviny 19. verše, Galackým 2:19. S Kristem jsem ukřižován. Nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. Život, který nyní žijí v těle, žijí ve víře v Syna Božího, který si mě zamiloval a vydal sebe samého za mne. So in other words, he gave himself for us because he loved us. On vydal sám sebe za nás. On obětoval sám sebe, protože nás miloval. And if we go into verse 10 in 1 John chapter 4. A když se vrátíme zpět do prvního listu Janova do 4. kapitoly do 10. verše. In this love, not that we love God, but he loved us and sent his son to be the propitiation of our sins. John 1 John 4 verse 10. Kdo věří v Syna Božího, má to svědectví v sobě. Kdo nevěří... No, it's not 10. Verse 10. 1 John. Pardon, já jsem byla v 5. kapitole. V tom je láska. Ne, že my jsme si zamilovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svého Syna jako oběť smíření za naše hříchy. You know, in Romans 5:8. V Římanu v 5. kapitole 8. verši. It said that Christ died whilst we were still sinners. Tam je napsáno, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšníci. See, God's true nature and character is that he's not looking for you to perform. A ta Boží přirozenost, jeho charakter je ten, že nehledá naše úspěchy. How good you are. Nehledá to, jak co všechno my dokážeme, jak my jsme dobří. No, what he did, he said, "I'm going to love you just the way you are." On se dívá a bez tohoto všeho to všechno pro nás udělal. On říká, já tě miluju takového, jaký jsi, takovou, jaká jsi. And you know what he wants from us? A víte, co si přeje od nás? That we would believe that he does love us. Abychom této jeho lásce k nám uvěřili. That's what Christianity is. A o tom je křesťanství. Faith in what he did. To, když uvěříme v to, co pro nás on udělal. And he did it by love. Z lásky. And I want to turn to another thing in, go to 2 Corinthians. 2. Korinským. Chapter... 2 Corinthians chapter 5. 5. kapitola. And verse 21. 21. verš. 2. Korinským 5:21. For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. Toho, který hřích nepoznal, za nás učinil hříchem, abychom se my v něm stali Boží spravedlností. So he took all your sin, all your past on himself. And said, "You don't have to pay for the price. I'll pay for the price." A tak sám na sobě nesl všechny vaše hříchy, celou vaši minulost. On říká, ty za to platit nemusíš. Já to všechno vezmu na sebe místo tebe. So we can see that God is a good God. A tak Bůh je dobrý Bůh, a to vidíme. Amen. Amen.
That's his nature. Verse 11. Back to 1 John chapter 4, verse 11. Zpět do 1. listu Janova 4. kapitoly do 11. verše. Beloved, if God so loved us, we ought to love one another. Milovaní, jestliže Bůh takto miloval nás, i my se máme navzájem milovat. You know, I feel that sometimes a bit of a struggle for us all. A já vnímám to, že toto místo je bojem. You know, if we truly have God's love, we would have love for one another. Pro každého z nás v určitých chvílích, kdyby skutečně v plnosti v nás přebývala Boží láska, potom bychom také mohli milovat jedni druhé takto navzájem. But it seems those fleshly desires and that fleshly and sinful nature starts to gets in the way at times. Ale z času na čas v nás vítězí ty hříšné, ty tělesné touhy a naše tělo. Have we all been there? Stalo se to každému we z nás? All been there. Určitě. You know, I'm not saying that I'm perfect. Já to neříkám proto, že já bych tohoto byl vyňat a byl bych dokonalý. But I gotta see what God did for me through his son. Ale vždycky se musím i v takovéto chvíli vrátit zpět k tomu, co Bůh udělal pro mě skrze svého Pána Ježíše. Because love is an action. Láska je skutek. And the cross was an action of love. A kříž byl skutkem lásky. Amen. Amen. So he's commanding us here. Love one another. On nám to přikazuje, milujte se navzájem. Verse 12. 12. No one has seen God at any time. If we love one another, God abides in us, and his love has perfected, been perfected in us. Boha nikdo nikdy neviděl. Jestliže se milujeme navzájem, Bůh v nás zůstává a jeho láska v nás dosáhla svého cíle či dokonalosti. Now, this is the same John that wrote the Gospel of John, so let's go in John 15, what he says here. A tak, jestliže čteme John 15. Janův dopis, pojďme se podívat, co napsal v Evangelích, v 15. kapitole. And it goes into verse 9 and verse 10. Jan 15, 9, 10. And he says, as the Father loved me, I have also loved you. Abide in my love. Ježíš to říká, jako otec miluje mne, tak i já miluji vás. Zůstaňte v mé lásce. Could you imagine the Father in heaven's perfect love loved Jesus? Když si představíte Boha Otce v nebesích, který dokonalou láskou miluje svého syna Ježíše. And the same perfect love that he received, he's given to us. A tutéž dokonalou lásku, kterou od svého otce přijal, dal nám. And he's saying, stay in that love. A on nás vyzývá, říká, v této lásce zůstávejte. And he says in verse 10, if you keep my commandments, you'll abide in my love, just as I've kept my father's commandments and abide in his love. Zůstanete v mé lásce, jako já jsem zachoval přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. So, what is God saying? What is Jesus saying here? Co říká Bůh, co říká Ježíš? Be obedient to the word. Buďte poslušní jeho slovu. If you keep his commandments, his word. Jestliže zachováte jeho slovo, jeho přikázání. That love and that nature of God abides in you, remains in you. Pak jeho láska, jeho přirozenost zůstává ve vás. And that becomes in a reality to us. A stává se pro nás realitou, skutečností. We understand who he is. Začínáme chápat, kým on je. We take on his nature, his character. A my se mu stáváme podobní, přebíráme jeho vlastnosti, jeho charakter. His righteousness. Jeho spravedlnost. And that's a promise from God. A to je Boží zaslíbení. So this all came through the new birth. A tak tohle všechno přichází skrze nové narození. And that's why Jesus said you must be born again. A proto nám Ježíš řekl, musíte se znovu narodit. He said, don't think about it. You said you must be born again. To nebyla výzva nebo něco, abychom si promysleli. On říká, to je naprostá nezbytnost, nutnost. Musíte se znovu narodit. You might think, well, you know, I go to church, I pay my tithes and I read my Bible and I pray time to time. A možná si říkáte, tak jako já do církve, do kostela chodím, desátky nebo dary dávám, sem tam se i pomodlím, něco si občas přečtu. No, it says love the Lord thy God with all thy heart, soul, mind and strength. Jenomže my jsme byli vyzváni k tomu, abychom milovali Hospodina svého Boha celou svou myslí, silou, duši. I think it's in John 13:34-35. Já myslím, že to je v Janově 13. kapitole 34. a 35. verš. He says love one another. Tam, kde nás vyzývá, milujte se navzájem. He says, keep my commandments. Zachovávejte má přikázání. He said, for this I know that you are my disciples. A podle toho já vím a poznám, že jste moji učedníci. Because you have love for one another. Protože se milujete navzájem. Okay, but you have to love God. Ale abychom mohli milovat druhé, nejprve musíme milovat Boha. Because if you cannot love God, you cannot love others. Protože pokud nedokážeme, nemilujeme Boha, nejsme schopni milovat druhé. But you gotta have his kind of love in you. Protože k tomu potřebujeme jeho lásku, Boží lásku v nás, which came through the new birth. Která přichází jedině skrze nové narození. Let's go to verse 13.
1 Listinu 4:13. By this we know that we abide in him and he in us, because he has given us of his spirit. Že zůstáváme v něm a on v nás poznáváme podle toho, že nám dal ze svého ducha. In Galatians chapter 4. V Galackém ve 4. kapitole. It says here, and because you are sons, God has sent forth the spirit of his son into your hearts, crying out, Abba, Father. Galackém 4. kapitola 6. verš. Tady je napsáno. A protože jste synové, vyslal Bůh ducha svého syna do našich srdcí, ducha, který volá Abba, Otče. You see, the Holy Spirit is the spirit of love. Duch svatý je duch lásky. The manifestations of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, self-control. A Duch svatý v nás se projevuje s láskou, radostí, pokojem. Galatians 5:22. Galatským 5:22, mírností, sebeovládáním, tichostí a tak dále. So they're the manifestations of God's character that work in us. A i tyto projevy jsou projevy Boží přirozenosti, Boží povahy, které působí v nás a skrze nás. And you might say, well, Randy, sometimes it doesn't work out that way. A můžete mi říct, že Randy, víš, ono ne vždycky to právě takhle dopadá. You know, do I have had arguments with my wife? Yes. A myslíte si, že já se občas s manželkou nepohádám? Have I not seen eye to eye with people? Yes. A co pak, myslíte si, že nejsou lidé, s kterými bych se neshodl v určitých věcech? Well, samozřejmě. The problem was is that I was not perfected in that love. Jenomže to všechno pramení z toho, že jsme nedošli dokonalosti v Boží lásce. Because I had my selfish desires and agenda in my life. A k těmto věcem dochází ve chvíli, kdy já ve svém životě razím vlastní sobecké plány nebo touhy. Pride. Kdy se do toho zamíchá pýcha. You know, saying that, well, I was right. Ta chvíle, kdy řeknu, ale já jsem měl pravdu. Well, you see, that was being carnally minded. Jenomže to všechno je znamením anebo průvodním jevem tělesného smýšlení. And it's in Romans 8:6 where it says to us to be spiritually minded. Jenomže v Římanům 8. kapitole 6. verši jsme vyzýváni k tomu, abychom smýšleli duchovně. And in Colossians 3:1-2 it talks about for our minds to be set on the things that are above, not on the things of the earth. A Koloským 3. kapitola 1. 2. verš nás vyzývají k tomu, abychom upřeli svoje oči, svou mysl na to, co je z hůry, a ne na to, co je tady na zemi. You know, if you have a struggle with this, sometimes just look back at what Jesus did for us. A pokud tady v této oblasti bojujete, zápasíte, někdy stačí se zastavit a ohlédnout se na to všechno, co Ježíš udělal pro nás. That God did send his son because he did love us. Že nás tak miloval, že Bůh poslal svého syna. Now let's go to verse 14. A zpět do 1. listu Janova 4. kapitola 14. verš. And we have seen and testified that the Father has sent the Son as savior of the world. A my jsme viděli a dosvědčujeme, že Otec poslal syna za chránce světa. Let's just go to Ephesians. Pojďme do Efeským. Chapter 2. Do 2. kapitoly. Verse 16. 16. verše. And it says here, and that he might reconcile them both to God, one body through the cross, thereby putting to death the enmity. A oba dva usmířil s Bohem v jednom těle skrze kříž, v němž zabil to nepřátelství. And if we go to Colossians 1:20, a když se podíváme do Koloským 1. kapitoly do 20. verše, it says he and by him to reconcile all things to himself, by him, whether things on earth or things in heaven, having made peace through the blood of his cross. Tady je napsáno, aby skrze něho smířil všechno se sebou a způsobil pokoj skrze krev jeho kříže, aby skrze něho smířil vše, jak na zemi, tak v nebesích. Well, you see that Jesus did become the savior of the world. Ježíš se stal spasitelem světa. For one simple reason. He obeyed the Father. Z jednoho prostého důvodu. On poslechl svého otce. And Jesus came to show the Father's love. A Ježíš proto přišel, aby ukázal Boží lásku. And then give that love to us. A tuto lásku potom dal nám. That God's love would be a reality in our lives. Aby se Boží láska stala skutečností v našem životě. See, people are not interested of how much you know. Víte, lidi nevždy zajímá, co všechno víte. They're only interested in how much you care. To, na čem hlavně záleží, je, nakolik vám na nich záleží. A true Christian should show their acts of love. Skutečný křesťan nebo život skutečného křesťana provázejí skutky lásky. That is showing God. Které ukazují na Boha. Amen. Verse 15. 15. verš. Whoever confesses that Jesus is the Son of God, God abides in him and he in God. 1. Listinu 4:15. Kdo by vyznal, že Ježíš je syn Boží, v tom zůstává Bůh
a on v něm. You know, if there's one verse that we should all know as Christians in the Bible, it's this verse. Jestliže bychom jako křesťané měli znát nějaký verš z Bible všichni, pak je to tento. And that's John 14:6. Jan 14:6. It says, Jesus said, "For I am the way, the truth, and the life." Ježíš říká, neboť já jsem ta cesta, pravda a život. No one comes to the Father. A nikdo nepřichází k Otci. Except through me. Než skrze mne. See, Jesus is the only way to the Father. Ježíš je jedinou cestou k Otci. And why? Proč? Because Jesus is love. Protože Ježíš sám je láska. Jesus is Lord. Ježíš je Pán. Jesus is the Savior of this world. Ježíš je spasitelem tohoto světa. And because of the Holy Spirit that was placed in us, we have that same kind of love. A skrze Ducha Svatého, který byl vložen do našeho nitra, my jsme přijali i Boží lásku, Boží druh lásky. And verse 16. A 16. verš zpět do listu. And we have known and believed the love that God has for us. God is love. And he who abides in love abides in God and God in him. A my jsme uvěřili a poznali lásku, kterou Bůh má k nám. Bůh je láska. A kdo zůstává v lásce, zůstává v Bohu a Bůh v něm. It's in Colossians 3:3. Koloským 3. kapitola 3. verš. It says that our lives are hidden in God through Christ. Je napsáno, že naše životy jsou ukryty s Kristem v Bohu. You know, that is so important for us to understand. A to je důležité, abychom tohle vnímali a pochopili. Because love is tangible. Láska je něco, co je hmatatelné. Love you can see, there's an evidence of it. Láska má vždycky je důkaz lásky. So when somebody has come to Christ, come into this new birth, you can see the love and manifestation of God in their lives. A tak když někdo přichází ke Kristu, když přijímá nové narození, je v jeho životě patrný důkaz Boží lásky. You know, you're a Christian maybe watching this program and you said, "Yeah, I can witness to that. I was changed by God's love when I came to Christ." Možná tak jako se křesťané díváte na toto, na tento program, můžete toto dosvědčit. Ve svém vnitru víte, ano, Boží láska, když jsem k němu přišel, mě změnila. See, that's your testimony. A to je vaše osobní svědectví. Verse 17. 17. verš. And it says, "Love is being perfected amongst us that we may have boldness in the day of judgment because he is because as he is, so are we in this world." V tom dosáhla láska při nás cíle, že máme naprostou důvěru pro den soudu, neboť jaký je on, takoví jsme i my v tomto světě. You know what is he saying there? Are we exactly like him in this world? Co se tím snaží říct? Co to znamená, že my jsme jako on v tomto světě? Well, our spirit is. Náš duch je. Our spirit has been made perfected in Christ. Náš duch byl učiněný dokonalým v Kristu. That's why it says in Colossians 1:27. A proto v 1. Koloským 27. verši je napsáno. It says that Christ in you, the hope of glory. Kristus v nás, naděje slávy. That means when he's in you, that love is in you. Když on je ve vás, přebývá ve vás i jeho láska. And we can do wonderful things for Christ. A pro Krista můžeme dělat úžasné věci. And that way we can show the true reality and nature of God on this earth. A tímto způsobem můžeme udělat pro Krista úžasné věci a můžeme hlavně ukázat jeho realitu, jeho povahu tady na tomto světě. And verse 18. 18. verš. And there is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear involves torment, but he who fears has not been made perfect in love. V lásce není strach, ale dokonalá láska strach zahání. Vždyť strach působí muka a je spojený s trestem. A kdo se bojí, nedošel dokonalosti v lásce. You know, we spoke about that in the last program about fear. My jsme mluvili v té předchozí sérii o strachu. If the devil has lied to you and given you a spirit of fear, jestliže vám ďábel hál a trápí vás svým strachem, well, the only way to overcome that is God's love. Pak jediný způsob, jak toto překonat, je skrze Boží lásku. Because under the fruit of the Spirit comes love, and then peace, and then joy. Protože ovocem ducha je právě láska, radost, následované pokojem. And so you got to understand is that when God wants to enter into a relationship with us through His love. A tak je potřeba si uvědomit, že když Bůh vstupuje do vztahu s námi. Our job is only to receive everything that he has for us. A přichází se svou láskou, pak naším úkolem je to, co nám dává přijmout, uvěřit tomu. Because when you receive anything else, it'll bring fear. Protože pokud přijímáme cokoliv jiného než Boží věci, pak s nimi společně přichází doubt and unbelief. Pochybnosti a nevíra. And let's go to the last verse here. A poslední verš, in verse 19, v tom oddílu, který tady máme. It says, "We love him because he loved us first." 19. verš a v něm je napsáno: "My milujeme, neboť on první miloval nás." Think of that. He chose you.
Uvědomte si to, zamyslete se nad tím, on si vyvolil vás. And I think that's the one of the most beautiful part about the Bible and about the Gospels. A já toto pokládám za jednu z nejúžasnějších věcí, co se týče Bible a evangelií. That God loved us just the way we are. Že Bůh nás miloval právě takové, jací jsme. And maybe you've never experienced God's love. A možná, že jste nikdy nezažili Boží lásku. Maybe you're skeptic or maybe you're an atheist. Možná jste skeptik, pochybujete, možná jste dokonce ateista. Maybe you're going through a difficult time and you can't see God's love. Možná procházíte obtížným obdobím ve svém životě a nevnímáte Boží lásku. Boží lásku nevidíte. You know, I just want to pray with you right now. Pak bych se s vámi teď chtěl modlit. That God would reveal himself through his son. Aby se vám Bůh zjevil, ukázal skrze svého syna. Father, in Jesus' name. Otče, ve jménu Ježíše. We thank you for what you did for us at the cross. My ti děkujeme za to, co jsi pro nás udělal na kříži skrze svého syna. Father, I ask that you reveal your love. A prosím tě, Otče, aby si odhalil, zjevil svou lásku. To this one watching. Těm, kteří se dívají. Showing your true nature and your true character. Aby si jim ukázal, jaká je tvoje přirozenost, jaký skutečně jsi. No matter what they think of you, Lord. Bez ohledu na to, co si o tobě, Pane, myslí. You still love them and you receive them as children. Ty je miluješ a chceš je přijmout jako své děti. And Father, I pray right now that this person watching would just cry out to the name of Jesus. A tak se modlím, Otče, a prosím, aby ten, kdo se teď na nás dívá, nebo ta, která se teď na nás dívá, aby volali k tobě. And say, Lord Jesus, come into my heart. Aby volali ke jménu Ježíš a prosím a vyznali, Pane Ježíši, prosím tebe, přijď do mého srdce. Be my Lord and Savior. Buď mým pánem a spasitelem. And let me experience your kind of love. A dej mi poznat tvoji lásku. By your spirit. Skrze svého ducha. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Well, that's all we have for today. A tak to je pro dnes všechno. Stay tuned for the next programs we're going to have. Zůstaňte s námi na ty další programy z této série. And may God richly bless you and all your family. A Bůh vám bohatě žehnej, vám i celé vaší rodině. God bless. Bye-bye. Naschledanou.